Tak já ti k tomu prvnímu roku, co říkal děda, že máš úspěšně za sebou, tak já ti něco dám. A všechno nejlepší. A hodně zdraví a štěstí. A tadyhle má knížečky takovýhle. No tak vidíš, babě, tak to sám rád. Takový tam má knížečky a tady je krev a kočičky. Jej, ale to teda A je. slepičky. Podívej se, a tam je koníček. Ty brďo. A tady jsou ty, tam žabka. Kvá, kvá, kvá. Bude dělat. No, takhle. Tak, jako tatínek. A co ještě? Ještě má tady něco od babičky. No, roztřepej si to. A hned si to obleč. Prohlídni to, jestli to bude dobrý. Ty má. Já ještě bělého dobu, že jo? To tak krásný, Prohlídni tu mikinu, tady máš nějaký nádherná, to nám dlouho vydrží. To bude na podzim. Já jsem měla radši větší. Takovou, ukaž mamince. Ukaž mamince, jakou máš mikinu. A ještě bába ti dala. No, bába ti dala. A ještě máš tadyhle takový triko. Ježiš, to je krásný, babi, to přehání. Takový triko. To taky dobře využiju. Tam to spodní bylo lepší. To teda bylo lepší. No, tak já už jsem poslala radši větší. To je krásný. No, to víš, že ono se pohrnou rukávy. Já jsem si říkala, do podzimu on ještě zase vyrosteme. Jak je dlouhej, se podívej. Už to zahodil. No a tak to máš od babičky k narozkám a ještě tadyhle máš něco, to máš navíc. A to je tvoje taštička. A tohle ukážeme mamince. No, maminko, prohlídni to. Babi, to zase takový věc, to je krásný. To bude. A to je sekáč? No. Ježiš, to je to tak to je Ať se to neušpiní vodou. No. Zahodí k dortu, babi. To je krásný. Já jsem říkala s krátkýma rukama, tak jsem, no. Ty jsou nádherný, tohle je taky nádherný. Tak to jsem strašně ráda. Tohle nevím, jestli nebude malý, no, ale tak. No, tečko. počkej, možná. No, je to asi. Je takový menší, veď. No, je takový menší, no, ale jsem a na říkala, teď, no, ale nebo to teďka teď, na to no. jaro mu bude. Tečko.